Jdeme se podívat na rozhovor s Brunzlíkem, jo? Tak zdravím, Honzo, vítám tě tady u nás na Vira. Tak, takže čet, ještě jednou pamatujte si tento historický moment, protože tady v ten moment ten rozhovor je nahraný. Ale tak za týden bude Brunzlík nadávat, že ho p***li nějak, nebo že ho podvedli a že ho zesměštili a ten rozhovor zmizí, nebo ho strajkne, nebo něco takového. Takže tady je ten historický moment, kdy se na to můžeme podívat. Koukám, že Honza tady je v chatu, takže kouká, takže Honzo, zdravím. Zdravíme, jdeme se na to podívat. Realcastu, jsem rád, že jsi udělal čas. Jak se jmenuješ a kolik ti je let? Ahoj, jsem Jan Brnslík, je mi 37 let. A odkud jsi? Původně jsem z Plzně, ale pracuji už delší dobu v Praze. Čemu se na internetu věnuješ? Věnuju se streamování na Twitchi a jiných platformách. Snažím se zaujmout diváky i role streamama. Mm-hmm. A občas nějaký hry. Zesil to, je to na max chat. Vy jste hluchý, já to slyším. Jo, já vím, proč vy to neslyšíte. Já mám ze včerejška stlumenej zvuk, sorry. IRL stream, co to znamená pro diváky, který nevědí? IRL streamy je obsah, že streamer ukazuje všechno kolem, co se něj děje. Počkej, já se jenom stlumím ten... IRL stream, co to znamená pro diváky, který nevědí? IRL streamy je obsah, že streamer ukazuje... No hele, především Brunzlice teďka dělá edukativní streamy, jo? Edukativní streamy ve stylu toho, že dělá to, co vy byste neměli dělat. Podle jeho vlastních slov. Je všechno kolem, co se něj děje. Mm-hmm. A divák má tu možnost vidět, v jakém prostředí právě je. Mm-hmm. A je to obsah, který není připravený dopředu, tím pádem streamer nemůže vědět, co se může stát. Ok, ale žádný stream není připravený dopředu. Jakoby stream je o tom, že to je improvizace, že jo? Takže tak, je to živě prostě. Jste poprvé objevil na internetu a co tě k tomu vedlo? Dva, tři roky zpátky a inspiroval mi Petr Klášek, Tří prsták, se svým osudem, který se mu stal práci, že přišel o prsty díky nehodě. A čím tě inspiroval? Inspiroval mě tím, že když člověk má touhu něco dokázat, tak má sílu zatím jít a bez ohledu na překážky se nenechá odradit. Ok, to teďka Brunzlice přecitoval začátek Kazmova filmu. Každopádně tady jste nová inspirace, tu jsem za poslední rok slyšel poprvé teďka, takže tady jste slyším poprvé, to je novinka. Pají tě lidi na ulici a vnímáš nějakou popularitu teďka v dnešní době? Ano, občas potkám fanoušky, kteří se chtějí vyfotit, zatím se chovají slušně. No, jak který, že jo? Ale rád se s ním vyfotím, ale pokud hodně spěchám, tak bohužel jako. A hlavně, když jsem v práci, tak nemám povoleno se fotit s lidma v pracovní době. Ve tém posledním příspěvku na Instagram. To za ním nechodí, ne? Tam, kde jako hlídá. Tam jsem nikdy neviděl, že by se s ním někdo chtěl fotit. Tam nevím vůbec. Na Instagramu se tě účet antiyoutuber.cz zmiňuje tvou minulost na ulici. Můžeš k nám tomu něco říct? Ano, vím o tom, dotazovali se. Tak a teď schválně, jo, co on řekne? Anti-youtuber. Oficiální verze bylo to, že oni si mu udělali rozhovor a on potom poskytl vlastní rozhovor. Jo, oni udělali článek a on jim potom poskytl vlastní exkluzivní rozhovor, který si sám vyžádal. Předpokládám, že nakonec to bude tak, že oni tam něco poupravili a nějak ho pojebali, protože takhle to je vždycky. Jo, vždycky každý, kdo něco dělá s Brunzlíkem, tak vlastně je zlej a nějak ho pojebe, protože on tam řekne něco hroznýho, takže očekávám, že ve výsledku anti-youtuber bude špatný, i přestože vlastně Brunzlice sám poskytl rozhovor a sám si ho vyžádal, což jsme tady řešili před měsícem, jo, protože jsme ten článek celý četli a že to byl rozhovor, který si sám vyžádal a sám poskytl dobrovolně. A pár věcí si dobec zveličili, ale část toho bylo cílený content pro diváky, pro specifickou cílovou skupinu. Takže to bylo celý naplánovaný, takže zase Kazmovina. Stejný jako na Karlově mostě s Trdelníkem, to bylo celý promyšlený a byl to vlastně cílený edukativní content. Jo, chápu. Proč mu dávám mobil s mikrofonem, když má na krku mikrofon? Já myslím, že ten mikrofon na krku je jeho a on si to sám natáčí. Jo, tady to si natáčí oni a tady jste jeho. Protože podle metrik na internetu se můžeme dozvědět, že lidi chtějí bizár. Ti, kteří se chovají nestandardně, jsou více sledovaný. Jestli se můžu zeptat, jak se... No jistě. Klasik. Na ulici dostali, jestli to teda je pravda, nebo to je celý vymyšlený? Ano, byl jsem o jedných prázdninách na ulici kvůli tomu, že jsem neměl dostatečnou hotovost na bydlení, protože mě práci přesunuli na méně placenou pozici a díky tomu
jsem musel vydržet venku, než jsem si našel nový nájem za nižší cenu. Kde jsi teda bydlel? Bydlel jsem jednu dobu na Hermesu, kde jsem se bohužel setkal s krádežema a občas i... Co je Hermes? To je ta loď? To není ta loď asi, ne? I ponižováním. Krádežema mezi ostatními lidmi na ulici. To je ta loď. To byl Prime Brunslík, no. To byl Prime Brunslík. To byla nejlepší éra, jo. Ulice nebo s krádežema od obyčejných lidí kolem jdoucích? Spíš s krádežema na Hermesu, což je loď pro lidi, kteří jsou bezdomova. Jak dlouho jsi takhle žil? Žil jsem tak měsíc a půl, než se mi podařilo přes kamaráda získat bydlení. Kde jsi teda teď momentálně zaměstnaný a baví tě to? Ano, pořád u stejného zaměstnavatele a jsou dny, kdy mě to baví a jsou dny, kdy mě to absolutně nebaví. Jak jsi se dostal do insolvence? Mě jsi taky zmiňoval na svém Instagramu, co tě do ní přivedlo? Inspirace od mých věrných diváků, abych svoji finanční situaci začal konečně řešit, protože závazky se začaly více zvedat a už to bylo, už hrozilo, že bych na té ulici zůstal na pořád. O jakých teďka závazcích konkrétně mluvíš? Je to od více věřitelů. Naletěl jsem kamarádovi, kterému jsem chtěl pomoct tím, že jsem si na to půjčil. A on se na mě vykašlal, potom byl později ve výměně manželek, tím se mi totálně vysmál. Můžeš zmínit jméno? Byla to rodina Maceho a byl to Emanuel Maceho z Plzně, který se po vysílání odstěhoval. Omezuje nějak tvé onemocnění? Okay, pozor, tak to je poprvé, co řekl jméno, takže to třeba to není fake. To je poprvé, co slyším jméno tady, co? Sturgrove syndrom v životě, nebo můžeme o tom mluvit? Ještě. Omezuje nějak tvé onemocnění a Aspergerův syndrom v životě, nebo můžeme o tom mluvit? Ano, omezuje mi to hodně, protože se to potom... To říkal předtím, tak já jsem to neslyšel nikdy to jméno, to slyším poprvé. Stává, že ve společnosti se chovám zvláštně. Mně to dojde později, ale ty následky už jsou potom těžko opravitelné. A o čem teďka konkrétně mluvíš? O třeba nezvládnutých situací při stresu a podobně. Z toho plyne třeba nějaká agresivita z tvojí strany nebo nějaká jakoby nepřiměřená reakce? Ano, spíše nepřiměřená reakce a oni to potom... Tak ty děcka, co dostali po držce, by řekli i agresivita, ale dejme tomu, že se to dá říct jako... Nepřiměřená reakce. Ty diváci vnímají, že jsem jako špatný člověk. A začnou mě potom rádi na základě toho. Hele, já bych, ty vole, ho na základě tady z těch nějakých věcí, ani na základě té tramvaje, ty vole, jako nesoudil. Jo, já bych třeba věřil tomu fakt, že jako Brunslice, a já vím, že tady to teďka slyší, Honza, jo, takže doufám, že mě posloucháš, až zase budeš plácat nesmysly o mě. Já jako bych ho na základě tady z toho vůbec nesoudil, já jako chápu, že některý lidi prostě nejsou schopní, vole, v afektu nějak správně se zachovat. Problém je ten, že jako Brunslice, i když není v afektu, tak se jako chová fakt vychceně a zákeřně, jo. Vys prostě napráskání Jirko se, vole, na finančák, nebo tady to, co teďka zase plánoval, že se, a to kámo normálně i Senžu mi říkal, že ty vole, ten Brunslík zněl nějak strašidelně, jako jo, a já říkám, kámo, já jsem taky si říkal, co to jako mělo být, víš, že jako, když jsme poslouchali ten stream, jak tam říkal, že jako se setkáme, ať chci nebo nechci, že počká, až se v klidu přestěhuju a potkáme se i tak, a já kámo, říkám, co to jako má být, vole, jako, že potkáme se i tak, jako já jsem v životě tady z toho Brunslíkovi neřekl, víš co, jako co to na mě zkoušel, vole, jo, takže tady z toho už jsou jako dost creepy věci a to nemá nic společného s Aspergerem, to je prostě to, že jsi závistivý zlej člověk, nic víc. Jo, a čet, já samozřejmě, hele, chápu, ano, chápu to, že Jirko si ho pojebal o prachy, tak je to, jo, tady na to neřekne nikdo nic, ale jakoby ta tisícovka, ty vole, nebo 2000, který on mu nedal, nevím, jestli stojí za to, aby si chodil, vole, někde vyplňovat papíry a udávat někoho na finančáku, to sorry, to je krysácí, ten, jo, jako, prostě s tím nesouhlasím, jo, s tím nesouhlasím, to je jako, to je dost přehnanej, vole, trest, nebo jak to mám říct, jo. Ale říkám, tady podle toho soudím toho Brunslíka, jo, to stejný jako v době, kdy já jsem se mu snažil pomoct fakt s dobrým svědomím, ty vole, s dobrým svědomím. Já jakoby dřív, vole, jsem se mu fakt snažil jako upřímně pomoct, ale kámo, to prostě nešlo, jo, to prostě nešlo, vole, nešlo.
to rádi odsuzujou. V posledním příspěvku si psal, že je tvé chování občas přes čáru, jak jsi to myslel? Ano, je to pravda. Je to podpořeno i na základě zpětní vazby od diváků. Že občas třeba tramvají udělám blbosti, že se nechám nabejtit od chatu, který to dělají za účelem, aby se pobavili. A mě to ty chvíli nedochází. A co třeba za poslední blbost jsi udělal? Například, jak jsem se snažil pár dívek zbalit a ono to dopadlo docela dost nevhodně. Jako, je ono to těžký, když tě tlačí, ukaž nám, jak balit ženy a podobně, a když se o to pokusím. ty vole, to je vlastně, jak se tomu ještě zjel, já se tomu začnu smát ještě já. Ale kámo, to prostě, to je těžký, to je těžký to vysvětlit, jo, to je těžký tady to vysvětlit. Pokus to byl opravdu nevhodný, jo, pokus to byl opravdu velmi nevhodný. Tak jsem za to ještě těžce zejtovaný. A jakou věkovou skupinu si balil? No to je právě těžký u žen odhadovat, protože dneska ženy se umí omládit nebo dělat se sebe starší. Wow, to je to, o čem jsem mluvil. Počkej, ještě jednou. A jakou věkovou skupinu si balil? No to je právě těžký u žen odhadovat, protože dneska ženy se umí omládit nebo dělat se sebe starší. To je pravda. Bohužel se mi to podařilo, že to bylo asi kolem 16-18. Ono se to těžko odhaduje. Oni ti ty občanku neukážou, aby si ověřil věk. Co nejčastěji vadí tvým hejtrům? Těch věcí je hodně. Především moje dluhy a moje chování. Že se snažím z diváků vytáhat peníze. Přitom já to myslím dobře. Jakoby myslím to dobře, jo? Myslím to dobře. Brunslice. Já, když si vzpomenu, jak myslel dobře, když jsme se snažili mu oholit hlavu, jo? Což samozřejmě, hele, každý... Hele, okay. Tady v tom jsem na vině a já to přiznám, okay? Já jsem se dlouho tak nepobavil na streamu, jako když jsme Brunslicovi oholili hlavu a on vzal smeták, vole, z rohu místnosti s pavučinama a začal si tím ometávat hlavu. Jo, to prostě, to byl opravdu pík Twitche, já jsem u toho chcípal svíchy, to jsem nemohl. Ale chápu, že tam je vina na mojí straně, dobře, přiznávám to, ok, nebylo to úplně správné zachování z mé strany, ale pobavil jsem se. A dokonce jsem na to finančně přispěl, jo. Každopádně nejsem si úplně jistý, jestli on tady z toho Brunslice myslí dobře, protože já jsem... Uznávám tvoji sebereflexi. Honzo, jsem rád, že uznáváš tu moji, ale ani jednou si zatím neuznal tu svoji. Toho si vážím. Líbí se mi to, že jakoby Brunslice dělal fintičky, který vlastně jako myslel dobře, jo, kde on naschvál jako viděl, že očividně lidi posílají bit alerty, tak je jako tím, že to myslel dobře, tak je zdražil na trojnásobek, jo. Protože jako ty vole, tak když chcete posílat, tak budete posílat dražší, jo. A to samý udělal jako s oholením hlavy, kde jako on viděl, tak hele, zkusím dát donate goal na oholení hlavy 1000 korun, jo. To se vybralo, vole, za minutu, tak řekl, aha, no ale obočí dáme zvlášť a dal to za 3500 korun, nebo co to tam dal. A potom řekl, tak já se půjdu projít a až se vrátím, uvidíme, jak to dopadlo. Takže jako vychcanej, ty vole, prostě... Pustíme si mňuzičku, vole! Udělali jsme to dvakrát, ty blbče, ext. Já vím, a dvakrát jsem si to užil, já bych to udělal i po třetí, já se za to nestydím. Jakoby, sorry, já nemám žádný výčitky, žádný, já jsem fakt jako měl Vánoce z toho. Omlouvám se, jsem asi zlej člověk, ale vůbec mě to nesere. Snažím se jen vydělat peníze. Honzo, já tady proti tomu, že se snažíš vydělat peníze, nic nemám, každopádně z vychcanosti bych nedělal dobrý úmysly, jo, kdyby jsi řekl, snažím se vydělat peníze, nikdo ti neřekne ani hovno, jo, protože jsi streamer, prostě ty peníze se nějak vydělávají, na to ti nikdo neřekne vůbec nic, jo, já ti tady to nějak nevyčítám. Problém, který já mám, je to, že ty obecně o své finanční situaci a tak dále neustále lžeš, viz třeba teďka minulý týden, kde prostě ty neustále říkáš, jak nemáš peníze, potom jedeš první třídě vlakem, koupíš si AirPody a AirPody vysvětlíš tím, že si je dostal za spolupráci, nebo že si teďka dělal IRL stream a vlastně si jakoby ojebal fanoušky a všichni to sežrali i s navijákem, protože to celý byl sponzorovaný stream tím, že si natočil výlohu obchodu a říkal si, že to je zpracená spolupráce, jo? Kdyby si nelhal, tak ti nikdo nic... Dobře, tak si jel druhou třídou, promiň, druhou třídou, omlouvám se.
Ale pořád to nenaznačuje, že nemáš peníze. Jo? Spíš, že využíváš ty peníze na p***, než aby si splatil věci, co si máš splatit. Jo? Ale hele, je to tvůj život, děj si, co chceš. Já jenom tě konfrontuju s tím, že jako se snažíš jenom vydělat peníze, nebo že to myslíš dobře, já tomu nevěřím prostě. Diváku tahat peníze, můžeš to nějak rozvést? Jo, skrze donaty, jako snažím se být... Uznej, den předtím se splnil donate goal na cestu. Nevím teďka, musíš asi rozvíst, teď upřímně nevím, co myslíš. Jako, že jsi měl donate goal na cestu do Karlových Varů a že jsi to splnil, nebo co myslíš? Teď fakt nevím, nevím ahoj, co teďka... Ano, cestu jsem splnil. Fajn, Honzo. Já tady to beru, jo? Když plníš donate goaly a dodržíš tady ty věci, tak to cením a to beru. Ale pořád platí ty věci, co jsem řekl předtím, jo? Podobně jako jsou větší reakční kanály a koukám na to s poslední dobou, tak je to možná přehnaný přání. Mohl by ses prosím vyjádřit z diváků tahat peníze, můžeš to nějak rozvést? Tahat peníze. Přitom já to myslím dobře. Z diváků tahat peníze, můžeš to nějak rozvést? Jo, skrze donaty, jako snažím se být podobně jako jsou větší reakční kanály a koukám na to s poslední dobou, tak je to možná přehnaný. Ok, čet, připadá vám, že, já vím, že vy řeknete je, ale připadá vám, že vás vyložit jako pejtím, abych z vás tahal co nejvíc peněz, jako upřímně. Dosova jo, někdy. A kdy jo? Mediashare. Čelý Mediashare byl naposledy před x měsícem a děláte, kdyby ho dělal každý den, vole. Vtf. Kdyby ano, tak nemáš to bylo 104 korun. Ano, če, to je správný, to je, si myslím, že je správný jako argument na tohle, ano. Tak vole, když někomu, kdo má ban, schválně pokládáš další a další otázky, poslal další dono. A tak čet. Tak to je taková hra, kterou spolu hrajeme, jo? To já beru jako prdel zároveň. To dělám s růženou, že jo? Tady to vždycky. To není jako, že bych, vole, vyloženě vás bejtil, abyste posílali peníze pořád. To je taková hra prostě, nebo s Luzrovinou, že jo? To je prostě, my si pokecáme hezky. Proč se teďkom červenáš? Protože se směju. Hanzo, to si myslíš teďka, že jako se červenám, protože jsi mě jako teďka odhalil. Jsi přečetl jakoby finty detektiva, jak poznat, že člověk lže. Tak jsem jakoby zčervenal, zasmál jsem se a jako je poznat, že teďka kecám, nebo jako, co teďka na mě zkoušíš. Máš měkký nos? Já jsem takový celý měkký od té doby, co jsem v Hradci, tak nevím, no. Hele, čet, já si upřímně myslím, jako samozřejmě, že jsem tam, tady udělám nějaký bait joke, který jako si myslím, že říkám tak obvious, aby to jako všichni pochopili, ale overall si nemyslím, jako nemám černý svědomí z toho, že bych jako vás baitil umyslně nebo tak něco. Jo, jako nedokážu si představit, že bych jako, vole, jen tak řekl, če, ty vole, stream už 2 hodiny a top dono je 104 korun, tak to jako by jsem nikdy neudělal tady to, jo, nebo teď jsem to řekl ironicky, jo, ale víte, co tím myslím. Přání. Mohl by ses prosím vyjádřit k poslednímu střetu s hejterem v metru? Ano, musíte s tím nezletilcem, který cíleně na mě... Já si myslím, že on to udělal proto, aby on získal pro sebe sledovanost a já měl permu na Twitchi, následně po nahlášení jsem dostal na týden a to byl důvod, proč jsem přičípl permu Kick. Ten hater, tak ten je nějakým způsobem aktivní na sociálních sítích? Nezjišťoval jsem přímo. Jo, je aktivní na sociálních sítích, ten týpek to nahrál na TikTok, měl na uštici jak Ondy Mikula, takže... Ale vím od zdroje, který nechce být zmíněn, že toto chování už má více rola za sebou. Aha. Že se na to poslední dobou specializuje, že si vybírá slabší jedince. A tam byla i nějaká rasová, něco s rasismem. No, tak oni zvou ty Enka, no, ale... Já mám, to jsou prostě edgy děcka, vole, co chtějí na TikToku na farmě čísla tím, že budou řvát na chudáka Bruntlíka, vole, kde prostě Prahy. Něco s rasismem tam bylo v tom střetu, jestli si vzpomínám. Ano, bylo. Udělal to cíleně. Slyšel jsi? Ale tady v tom se vždycky zastanu Brunslíka, jo, kámo, prostě jít někam ven a na někoho řvát N-wordy, tak to jsi prostě kripl hloupý, to jako. Jsi o organizaci Clash of the Stars? Ano, slyšel. Dopisoval jsem si údajnýma majitelema přes sociální síť, kde se tváří, že jsou originál, ale nepodařil. Brunslajs, to si zvážně psal s fejkovým profilem. Se to potvrdilně vyvrátí. A je to docela zajímavá organizace, která to má postavený bojový zápasy, ale na principu spíše zábavy. A viděl jsi nějaký zápas Clash of the Stars? Ano, viděl jsem. Chceš screen? No, pošli mi ho, já ti řeknu, jestli je real nebo ne. Většina zápasů, včetně komentářů. A jaký zápas se ti líbil nejvíc?
A mně se líbilo... Dragunov. Od mýho kamaráda Dragunov je pán. No jistě. Vypadit rucuť kreténí. A dokázal, že i člověk, který má od 2 let těžký zdravotní handicap, dokáže se postavit člověku, který je naprosto zdravý. Má tu... Tohle je pravda, tady v tom má pravdu, jo? Nemění to nic na tom, že Dragunov je dement, ale souhlasím s tím. Touhu být profesionál ve sportovních konání, respektive zápasech, poctivě trénuje už další dobu a mám to štěstí, že můžu být součástí jeho postupu. Je v Clash of the Stars nějaký bojovník, kterého opravdu nemáš rád? Ale nemám zatím žádného vybraného člověka, který by ho vyzval. A zvažoval jsi někdy nějaký zápas v Clash of the Stars, že by si třeba jednou chtěl? No, paní Noby alias Jirkos mě odmítl a k němu mám důvody se s ním setkat. A případně za jakých podmínek by si třeba šel do zápasu? Já jsem si zatím žádný podmínky jako nestanovil. Koho máš nejraději na TikTokové scéně? Kandidátů mám hodně, ale snažím se k ním mít rozumný, rovnoměrný přístup. Okay. Ale TikTok už poslední dobu moc nesleduju, já se zabývám offline videama na YouTube se zaměřením na elektroniku. Máš to tam? Ok, se podívat, komu jsi psal. Bruntlaj, sorry, ale ty vole, to je jasný, že to jsou fejky, ne? Když týpek ani neumí napsat správně Lesiho jméno, ani název organizace Clash of the Stars. To je těžký pak, no, jak ti mám poradit, ty vole. Prostě, dobrý den, tady opět Lesi. Ale je to dohromady jako les, jako stromy. Brunslice, radím ti, jediný způsob, jak se s někým domlouvat, je to, že si s nima zavoláš, a teď to myslím neironicky, že si s nima zavoláš přes Instagram, protože ty účty jdou poznat dost jednoduše. Protože když ti někdo napíše přes WhatsApp, tak třeba se může stát, že použije fejkový hlas Jakuba Jiry nebo Tomáše Lesiho a bude třeba po tobě chtít nějaký peníze. Jo? Takový riziko už tady dneska je. Jo? Proto se lidi bojí AI coverů. Takže neodpovídej na WhatsAppu, prosím tě. Piš si s nima přes Instagram a pouze Instagram. Tomu by uvěřil jenom debil, no. A podobně. A na tom YouTube, tak kdo je nějaký tvůj favorit, kterého máš nejradši? Rád se jdu pana Čechlouda, i když jeho některé poznámky nejsou úplně profi, ale stále se učí ve svým branži. A některý nejsou, no. Koho naopak nemáš rád, ať už na YouTube nebo na TikToku? Nerad sleduju pana Sibižena, ale podívám se proto, abych viděl, jaký dělá pokroky a jak se chová při těch reakcích. A proč ho nemáš rád? Nemám ho rád, protože... Mám pocit, že... Hej, já jsem tady chtěl přečíst zprávy, mi tady přišly nějaký zprávy na Instagramu a vy je smažete, než já si je stínu otevřít, jděte do hajzlu, ty vole. Mě nabejtíte, mi tady přijde 6 zpráv, já si je chci přečíst, říkám, přečtu si, až potom budu poslouchat, vole, a vy je smažete mezi ním, co to jako je? To je hrozný, ty vole. Tu práci neodvádí úplně nejlíp, protože z jeho podání je to všechno jednostranný negace, kdy komentuje jednotlivý... Ani fajfka není jistota. No to není jistota, ale tak. Podle, no řekl bych, že počet followerů je jistota, ale ty s Dragunovem jste si nabotovali 100 000 followerů, tak to taky není jistota, vole, tak já nevím, to je těžký, no. Bizáry, je sice dobrý, že upozorní, ale je to spíš negativním smyslu a nikdy neuvede něco dobrýho o tom člověku. Teďka otázka taková do budoucna, kde se vidí za 5 let? To je dobrá otázka. To byla jeho práce, no to mě je jasný, že to je jeho práce. Jo, jako Dragunov si teďka ze sebe dělá nějakou celebritu, že... Ještě jsem slyšel, jak jsi říkal, že jako neskončí, dokud nebude mít 10 milionů, jo? Jako kámo, to je neuvěřitelný tady to. Dneska nikdy nevíme, co nás může druhý den překvapit, jako doufám, že za těch 5 let už budu lepší profesionál na sociálních síti a budu mít stabilnější základnu fanoušků. A jaký je tvůj body count? Zatím si držím 1, která je docela smutná, protože ta dívka odešla, že se opila kvůli milenci. Bohužel asi se nebyl pro ně úplně ten nejlepší přítel té době. Až teďko po těch 5 let si to zpětně uvědomuji, že jsem možná udělal spoustu chyb. A co je pro tebe důležitý na postavě ženy? Ale postava ženy, to není zase tak nejdůležitější hledisko. Spíš je hledisko to, jestli ten člověk s tou danou osobou dokáže žít. Jestli si okay. Najdou nějaký společný koníčky, slovo a zdali bych s tou danou ženou
byl schopen třeba být třeba měsíc na opuštěném ostrově prostě. To je takový ten člověk, no, okay, tak to, kterým být. To zase, tak ty vole, to nevím, jestli to by dokázal být, ale jako, to bych řekl, že je docela velký nárok, ale dobře, no, dobře. Že bude stát za tebou, bude v pohodě, bude tě podporovat, bude tě mít rád a když budeš nesnažit, tak ti podá pomocnou ruku. Bohužel takovou osobnost jsem ještě nenašel. Jaký typ? Že... Jsem na sebe velmi náročný. Hele, Brunslice, já se upřímně, a neber si to zle, ale já si myslím, že ty potřebuješ, opravdu potřebuješ dominu, co tě seseká do letě, ty vole. Ale nedělám si vůbec prdel, on to zní, že si dělám prdel, ale já si to fakt myslím. Ženy se ti teda líbí? Ano, domina, no, je vidět, že si rozumíme, no jo. Jsi spíš horňák nebo dolňák? Co to je za otázku? To je dobrá otázka. Obojí, no. Já jsem většinou obměňoval tu vyšší část těla. Většinou koukám, jak má ta žena třeba upravený vlasy, jak je namalovaná, jestli oblečení na ní dobře sedí, jestli je sebevědomá, má se ráda, dokáže se do té společnosti zapojit, nebo jestli je takový tichý, tichošlápek v koutě. Tichošlápek v koutě. Jak trávíš svůj volný čas? Upřímně, moc volného času nemám. Snažím se většinou věcí připravovat buď v zaměstnání o pracovní cestávce, anebo v době, kdy mám pracovní volno. Kivixienko, co to píšeš? A pokud mám volno, tak se snažím chodit do přírody tady po Praze, občas na vysílat. A když se... Kivixienko řekl, že dominu. Takže dominu, to musíš ty na něj. Na mě ty hejci se supou, tak si říkám, proč jsem to zapínal jako. Máš nějaké koníčky? Ano, mám. Chození do přírody? Jo, v minulosti jsem hodně četl knížky, opravoval elektroniku, koukal na video. Já nevím, u toho Brunslíka, ono to je takovej fakt, to je kolotoč, jo? On je schopnej v rozhovorech mluvit intelektuálně jak svině a potom na streamu říct největší hovna, co si kdy slyšel. Já nevím, jak on to dělá tady to. Jo, že reálně v těch rozhovorech on se snaží fakt jako hodně se snaží, se soustředí na to, co říká a potom ty vesikáš, ježišmarja. Poslední dva roky se snažím živit streamováním. Co bys poradil lidem, kteří chtějí být úspěšní, ale zatím se jim úplně nedaří? Ono je to těžká otázka. Snažte se být upřímní a přirozený, ale nežerte se za každou cenu za číslama. Ono vám to potom zkazí celý ten profil. Co bys zkázal svým hejtrům? Děkuju za vaše lajky. Špatná reklama, taky reklama, no jo, jistě. A sdílejte mě dál. Co bys zkázal? A naopak s tím fanouškům. To samý a připište občas i komentář, který může rozvinout myšlenku a na základě toho komentáře bych třeba mohl i natočit video. Bylo by dobrý, kdybyste se třeba pod tím videem více rozepsali, aspoň do dvou vět, abych fakt viděl, že máte velký zájem o daný téma. A čteš všechny komentáře? Samozřejmě, většinou některý i odpovídám. Ale pokud se ty komentáře opakujou, tak to jenom projdu a volajkuju. Co tě Co mě nejvíc mi, když mi pořád připomínají rasistické otázky nebo otázky intimního charakteru. A zkoušel jsi někdy nějaké... No, Maty? Jako, no. Jo, jako ať už je to alkohol, kofein nebo ostatní? Ano, já bych to zavol těch nejméně návykový. Cukr, kofein, kafe, pivo, tak... A to je zatím všechno. A nic tvrdšího si neskoušel? Jsem tam vodku, ale tam mi neudělala dobře. A když se nebavíme o alkoholu, ale o tvrdších? Nemám zkušenosti, bohužel. A je to dobře. Bohužel? Bohužel? Máš nějaké moudro dne? Co, které bys si chtěl zkázat? Nikdy se svých snů nevzdávejte, i když vidíte, že jdete proti zdi, zkoušejte to dál. Zeptám se tě, jelikož jsme se dozvěděli, že si znáš dost dobře Clash of the Stars, nebo opravdu sleduješ zápasy, byl ti někdy nabídnut nějaký zápas? Stlumit zvuk, vole, nevím, co se stalo. Ze strany organizátorů? A zatím žádnou oficiální zprávu od organizace se nedostal. Ale spíš si myslím, že někdo se za ně vydává. A kdyby se opravdu, by se i dosvědčilo, že ti opravdu píšou organizátoři, že to není žádný fake, co by ti museli nabídnout pro to, aby si zápas přijmul? Mě by to velice potěšilo,
Akorát po takovým zápasu bych si dal asi měsíc pracovní dovolený. Kdyby to dopadlo blbě. Teoreticky, kdyby jsme byli schopni ti domluvit nějaký zápas, tak by si měl zájem? Kdyby se opravdu nejednal o žert, teď myslím opravdu vážně. Ano, měl bych zájem poznat i to prostředí, i to zákulisí. Ale mě by... A já už jsem to říkal milionkrát, jo. Brunsa, jestli přes ty svoje kontroverze, přes jaký hovna vole občas dělá, nesmysly, co z něj vypadnou, tak za mě už před rokem nebo před půl rokem jsem říkal, že jako Clash je pro něj cesta, protože to je přesně člověk, který se tam hodí. A i když tam nechtěl, tak si pořád myslím, že to je věc, kterou on by měl jako udělat. Jo, myslím si, že to je prostě... Že Brunsík je úplně ideální kandidát do tohohle. Před půl rokem bych řekl, že se na to zeptám Míry, teď už je to tvůj boj, hele. Teď už se na nic ptát nebudu. Chce poznat i ten sport jako takovej. Teď se přesuneme na predikci, vždy jmenuji dva zápasníky a ty podle sebe, podle tvého odhadu řekneš čistě, jak si myslíš, kdo by vyhrál. Je to pouze tvůj odhad. By mu dali 10 000 jako Kolesovi a Krylovi. Hele, Brunsize, teďka naprosto neironicky. Myslím si svoje. Každopádně, jako o tobě, teď myslím. Každopádně, pokud se ti opravdu někdo ozve, tak jestli chceš, tak mi napiš, jestli dostaneš nějakou nabídku a já ti řeknu, co si o tom myslím, jestli to je adekvátní, hodně nebo málo. To je jediná věc, co jsem pro tebe ochotný udělat, jinak je to tvůj boj, ale jestli mě teďka posloucháš, tak ti řeknu upřímně, co si o tom myslím. Z mý vlastní zkušenosti a to je všechno. Víc pro tebe už dělat nebudu, už jsem se snažil dost. Když by to bylo i nereálné, nic se neděje. Malej Zmiozel versus Max Green. Tento zápas už je představený na Clash of the Stars 6. Kdo myslí, že by vyhrál a v jakém kole na co? To je dobrá otázka. Já opravdu oba tyhle ty zápasníky neznám osobně. Nesleduji. No, Max Green teďka poslední zápas prohrál. Já cítím. Nevím, jak jsou staří, jako mají výšku váhu a zkušenosti, ale kdybych si mohl tipnout, možná bych si sadil na toho druhého. Max Greena? A viděl bych to tak asi druhou minutu první kole. Matouš Kaluba versus Fregamer. To je dobrá kombinace. Tady si spíš myslím, že Free Gamer by spíš byl ten, co prohraje, protože je drobné postavy. A myslím, no, že by to kolo bylo velice krátký. Hezky. Mavar versus Lesy. Tady bych spíš fanděl Lesimu. Co Kotlár versus druhý Kotlár? Jarda Kotlár versus Diego Kotlár. Když je ten 20 kolik? 28? Je ten Diego s tím? To se musím koukat, ty píče, na to se těším, vole. To... No, tam to bude asi podobný, jako, že by to mohlo být pro diváky zajímavý. Kaluba versus Simon znovu zrození. Simon osi. Tady spíš Kalubovi. Ne. A v jakém kole na co? Nedokážu predikovat, jak rychle se ty soupeři unaví, nebo jestli třeba nedostane přímo ťavku během 5 vteřin. Když co se v minulosti taky ukázalo. Zvláště u žen. A teď vlastně mimochodem, jaký jsi za... Zvláště u žen. Se to stalo, vole, i u chlapů, co tím chce říct. Posu, co jsi za celou dobu viděl, Clash of the Stars se ti nejvíce líbil? Já se nejvíce fanděl panu Dragunovi. Vůči tomu člověku z TV Twixe, protože tam byly problémy minulosti, ten případ jsem docela podrobně sledoval. Ale musím uznat, že oba ty kluci se s tím poprali statečně. Jo, ty edity na toho Lisa byly dobrý na TikToku. Ví, že můj favorit nevyhrál. Co, kdyby si bojoval ty proti Jirkovi Novbimu, tak jak myslíš, že... Jirkos vyhrál. By to dopadlo. Protože vím, že... Pravděpodobně asi by zvítězil on, protože má více zkušeností. A zase naopak ty chováš zášť a tam buduje energii. Jako o zkušenosti nevím, kde by vzal, ale jako no, zášť je asi pravda. No. Je taky hrát v tvůj prospěch. Ano, mohla, ale mohlo by se třeba stát, že bych mu ublížil, kdyby ta zášť vybrcholila, jak se říká, explodovala do maxima. Ale pak bych měl... To je tak nějak cílem, oponentovi ublížit teda, ale dobře. Vlastně nitrou mír. No. Tak třeba by se tím i vyřešil váš konflikt, že byste si dali zápas. Ano, já jsem mu to nabízel dvakrát mi to odmítl. Závěrečnou otázku. Co by si dělal,
s penězmi, kdyby si vyhrál ten zápas a dostal by si za to třeba 50 tisíc korun? Tak to jasně musel by. Tak teďka řekne, že by je musel dát na splacení dluhu, ale ne, to by byla nějaká klička. Velkou částí uspokojit své věřitele. Dále bych asi investoval do lepší stravy a konzultovat to třeba s psychologama. Jo. Tak tomu nevěřím. Já myslím, že by to dopadlo tak, že by mu to přes ten, jak se tomu říká, Skrill je ten, by mu to hezky přišlo, vole, ve stravenkách do obálky a nakoupil by si nový telefon s mikrofonem. To si myslím, že je opravdu fakt dobrý nápad. Jestli se ještě můžeme zeptat, kolik ještě ti zbývá do zaplacení věřitelům a splnění insolvence? 350. Podle insolvenčního rejstříku je tam na celých 300 tisíc na přihláškách. Super, tak my určitě věříme, že se ti to podaří postupně krok po kroku splnit a... Jo, to taky věřím, no. Že se z toho dostaneš a určitě budou lepší zítřky. My ti děkujeme za rozhovor a díky, že jsi na nás našel čas. Děkuju velmi. Hele, škoda je to, že moderátor není vidět a je tam jakoby zvukově, je to dost jako zvláště zpracovaný. Vedený rozhovor byl pěkně. Jo, já vím, že tady na to někdo hejtil, ale myslím si, že jakoby otázky mu dávali dobrý. Pokud na to Brunsize bude za 2 týdny nadávat, že se mu najednou něco přestane zdát, tak to je jeho problém, ale já si myslím, že mu to, že jako se optali docela slušně pěkně, byly tam dobrý otázky, i docela vtipný, jo, horňák, dolňák, vole, to tak jako. A za mě pohodička, no, akorát bych asi pořešil trošku to, aby to vypadalo, vole, líp, ne, takhle, že to tam je napíchnutý někde na mobilu u lavičky a potom se vlastně ještě ten úhel kamery změní úplně zvláštně a ten moderátor tam ani není vidět. Ale jinak, ty vole, docela dobrý rozhovor. Schválně, hodnocení od Brunclíka, pozor. Nejlépe provedený rozhovor, kde nejsou nadávky nebo výhrušky jiným lidem. OK, to nevím ani, že by bylo v minulém a nemyslím si, že ani když jsem já mluvil s Brunclíkem někde na konci roku, kdy to bylo, myslím, že to bylo na Silvestra, že jo? Tak bych taky neřekl, že jsem se optal na nějaký zlý otázky a to jsem se o tehdy dost slušně, ale... Hele, v pohodě, to je subjektivní. Klidný projev, správně položené otázky, střih se mi líbí, grafika vypadá skvěle. Dobře. Je vidět práce editora na úrovni a jednotlivé části jsou plynulé. No, je tam střih po každé otázce, dobře. Audio je čisté a vyvážené, i přesto, že rozhovor probíhal venku. Dobře. Jsem s rozhovorem velice spokojený a přijít mu hodně úspěchů v dalších projektech. Dobře. Takže, broučci, včera další věc, co se stala, Brunslice. Top tier věc. Doufám, že to někdo má nahraný, abych to pustil. To bylo skvělý. Teda až na tu jednu část tou kočičkou, to teda skvělý nebylo, ale jinak to bylo perfektní, musím říct. Perfektní, OK? To bylo jak spoura, já nevím, co to bylo, ty vole. Jemu prostě úplně, fakt, já už jsem viděl ten, já jsem ho poslouchal pár vteřin a už vidím ten náhleďák. Brunslík se zbláznil. Už jsem to měl takhle, už jsem viděl i ten náhleďák prostě, jo. Ale ono mu fakt jako přeplo totálně. Jan Brude... Kámo, to má hodinu 50. A to proskipujeme, jo? Já jsem to poslouchal celý, ale proskipujem to. Já jsem samozřejmě hnedka tady prosil v chatu, říkám, prosím, někdo to nahrajte. Není to od začátku, my jsme tam přišli pozdě, no, ale už v té části to bylo fakt dobrý. Já jsem říkal, tyhle, to je skvělý. Jo, takže chat, ano, je to prývoč, já už si teda teďka půlku nepamatuju, ale viděl jsem tady to předem a chtěl jsem vám to ukázat, chtěl jsem to projít zval, protože fakt je to jako pobavilo, jo, fakt to je dobrý. Takže chat, Jan Bru deprese. A če, teď si říkáte, jako, ty vole, co tě bude šokovat? Co tě může ještě u Brunslíka šokovat? A já jsem zapnul ten stream a já jsem tady mě seděl úplně. Říkám, co to je? Chtěla dávat tomu kulacovi, protože v našem vztahu, když se nic nebude dít, tak to lidi zajímat nebude. Oni se můžou zbláznit z každých mý věty, kterou já vydám na internetu, dělají si z toho screeny. A prostě já mám víc a víc peněz. A oni si tam neuvědomujou, takže hejtři. Musíte mi více nadávat. Čet, víte, co byla nejlepší věc? Čet, já to musím říct teďka předem. Já jsem byl na Discordu se Senžujem, s Martinem, a nevím, kdo tam ještě byl, tam Bára, ještě někdo. A prostě v chatu byl nějaký týpek, který se tam se mnou pořád hrotil a psal tam úplný hovna. A Senžu říká, sleduj. A kámo, on poslal donate pod jeho jménem a napsal tam
mohl by někdo zabanovat toho spermohlta moderátora, čůrák tady pořád všechny banuje. A Brunsík, no tak to teda zabanujeme spíš tebe. A tomu týpkovi prostě střelil permu. A já jsem úplně takhle natočil, já říkám, to se poznal. A prostě jsem jenom řekl, sleduj. A poslal ten donate pod jeho jménem. A týpek zmizel z toho chatu za 2 vteřiny. To bylo skvělé. A to tam uvidíte, to tam bude. Abych měla více sklídnutí, to je totiž můj business plán. A ještě, já jsem tam psal, jako jestli Ivuška přebrala teďka kontrolu, ale mi to neřeknou. Na internetu. A to, že jsem nic pořádného nedokázala, jenom být bizární osobností. Jo, to je nejlepší, že tady jste říká zrovna Brunslice, jo. To je díky vám velká práce a já musíš jsem... Musíš refresh, já jsem dal refresh 5x asi, nejde to. Velice šťastná, děkuji moc, jste zlatička, miluji vás a prostě jste milunkové na internetu a sdílejte to dál, ať každý vidí, jak jsem úžasná osoba na internetu, jak já točím krásné hauličky. Kamo, ale tam seduj, ona mu tam vyloženě přepíná, jak Adéle u toho, jak každý 2 vteřiny měnila to, jestli je nastraná nebo hrozně milá. Fakt to jelo, jako jo. Který já v životě nepoužiju, ráda utrácím prachy vašich dětí, abych mohla flexi, že na to mám, abych si mohla vyhodit z kopítečka a lidi mi mohli závidět. Prostě ten pocit miluju, je úžasný a nic jiného nedokáže můj píchu natěšit to, že se na mě sesypou hejci. Ale aby to nebylo málo, tak potom brečím na streamy cíleně, aby hrála na city. Jsi tak pípá kamarádka od DTina. MDVDK. To je totiž moje obchodní taktika. Já si Kámo, i ta Vixienka tam byla a ona mu tam psala a on potom kvůli ní vypnul stream a k tomu se dostane. Ona líknula prostě všechny ty konverzace, co jí psala. Já jsem byl úplně v píči. On tomu přiznám. A prostě na internetu mě nikdy nesundáte. Já tady budu vždycky a dupnu si, že prostě ten Kazma... Ty jsi krásná jako rosa. Svým úsměvem rozzáříš každý den. Tvé oči jako 2 hvězdy, světlo v nich rozjasní mou duši, tvé vlasy jako vlnky zlaté, svým dotekem mi dodají sílu. Vixienko, dívko má, moje láska k tobě je velká. Jsi pro mě vším, co mám rád a vždycky budeš mou největší radostí. Nechci, abychom se někdy rozloučili, protože s tebou je život krásný. Miluji tě a vždy tě budu milovat. A nejlepší je to, že on potom na streamu prostě dropnul tu největší bombu a řekl, chtěl jsem s tebou chodit, ale rozmyslel jsem si to. Prostě tam řekl jako, ale chtěl jsem tě, už tě nechci, vole, nestojíš mi za to prostě. Má, mi ten lístek jednou zašle, budu trvat tak dlouho, dokud ho nedostanu, dokud mě on osobně nepozve a nebude se mnou natáčet. Děkuju, Niky, děkuju. A to, že na mě Fedet natáčí, nebo kopačka, to je moje velké plus, já si z toho nic nevím. Ale podívej se, jak on to má nakoukaný, jo, jak on to má nakoukaný, vole, jak on zná i ty jména, to je extrém. Nebudu se řídit žádným. Že to říkáš zrovna ty? Ano, ale já na to koukám na streamech, ale on ne. Jasně, že já to mám nakoukaný, kurva, když na to koukám na streamu, ještě aby ne, ale on to ví i bez toho, že jo? Mě rada má, co mi posílají diváci a každý, kdo mě bude chtít napravit, toho si bloknu, stane se z něj nepřítel a budu na něj drzá. 15 daroval 50 českých korun Honzo Jaky pouziva s parfem. No, podívej se na můj houlíček, já se tam každou chvíli vodím a ty make-upy přes filtry už mi přestávají pomáhat, protože můj charakter se na internetu čím dál víc objevuje a já ho nemůžu skrývat. Krásný večer, jenom se tady snažím parafrázovat naši skvělou Adelečku. Rejpnout si veřejně do ní.
A jenom ukázat pár myšlenek, který jsem se všimnul. No jo, ten Brzikus, to je pěkný idiot, on mě na začátku posílá penízky, ale já ho stejně mám za blbečka. Sice jsem mu dala na jeden den moderátora, ale sere mi v tom, že blokuje moje dárce a já mám ráda toxický chat. Sice to nečtu, často dávám pouze pro saby, abych diváky nasrala a museli si zaplatit za to, že můžou mi psát do chatu na TikToku. Vydělávám těžký prachy a abych zvýšila příjem na naší rodiny, tak dělám tandemy proti svému příteli. Schválně ho stomuju, aby když ho chtějí slyšet, museli k němu na kanál. Zbálím se takových penězí, o kterých vy si nemůžete asi, a to jenom sedím před kamerou, nadávám svým uvozovkám přátelům, že ano, točím na... Ta Vixienka prostě ho tam grillovala, vole, závist, no. Ne, reakce, a další reakce tvoří další reakce. On jí závidí, jasně, že jí závidí, kam on jí hrozně hejtí, a on doslova v tom rozhovoru řekl, že by s ní byl kamarád, ale že ona by asi nechtěla. Jasně, že závidí, protože dělá bizár, ale jí reálně zajímají, nebo jako spíš ona reálně zajímá lidi. Brunslaj ze sebe dělá dementa zadarmo, že jo? A já se díky tomu můžu kupovat hauličky a velice se vám směju do ksiktu. Jak jste blbí, že posíláte peníze bez souhlasu rodičů. Jinak chat, nevím, jestli jste viděli storíčko, jo? Jestli jste viděli moje storíčko. Jíra, klasický spíkříček. Udělal klasickou spíkříček fintu, jo. On mě tagne, že mě zdraví se Sugar Danny, ahoj. Já to přešéru a za 2 minuty mi napíše, hele, co třeba fight, ty versus Danny. A já říkám, a už zas prostě mi to nabízí, znova, vole. Už minulý rok jsem mu říkal, že nic takového nebudu dělat. A zase se mě na to zeptá, kurva. A potom se rodiče naučte tibí. Čauky. Čauky. Děkuji, Niky, děkuji. Kam mizí peníze? Tak pozor, pozor. Teďka přepnout zase osobnost. Ano, Zemane. Ano, Zemane. Tak přepneme na Miloše Zemana teďka. Dělám si s ní srandu. Protože to, co se děje v současné situaci na YouTube světě, opravdu neznám mezí. Už bylo dost toho, že jsme nečinně přihlíželi a taky si k tomu, že chceme říct vlastní názor a myslím si, že úplně není optimální to, jak se někdy tvůrci chodí. Měl nějaký stand-up Brunslice. Na internetu a jenom za čas je potřeba je paradovat nebo nějakým jemným způsobem ukázat. A i modely. No, jak by to vypadalo, kdyby říkali všechno na rovinu. No, když už jsme u té pravdy, 5. září, 10.30, mě čeká první stání v Praze u insolvenčního soudu, kde se budou probírat všechny věřitelé. A on nejlepší je, že poslouchejte, každý ten aware moment tam je a on mezi tím... Tam hraje ta jazz hudba, to je nejlepší. On prostě týpek tam dropne něco úplně extrémně depresivního, mezi tím tam hraje nějaký jazz. Nejsem z toho upřímně nadšený, mám z toho obavu. Ještě se zpracovávají účetní podklady a snad mi tam navrhnou rozumnou splátku na každý měsíc. Dále bych chtěl poděkovat všem, který i přesto, že jsem některých očí svině, hajzl nebo jinýma sovičkama zůstali věrný. Uvědomuji se, že co se za ty prázdniny všechno událo, nesu plnou zodpovědnost
a taky jsem jediný člověk, který musí za to být potrestaný. Mě ho líto? Mě ne, mě ne. Zlý člověk. Máte v té hlavě slušnou bramboračku. Možná ne. To ať je na hodnocení divákám, na jeho smyslech. Nemůžu nikomu nutit svoji verzi. Pat si udělá obrázek každý, jaký chce. Ti, kteří mě dříve měli rádi a nemají mě rádi, jim děkuju za tu krátkou dobu důvěry. A ti, co mě nenávidí, přeji, ať u toho zůstanou. A co jednotného názoru a nemění ho. Jak vám chutná dušená mrkev, když je dobře zpracovaná? Prostě, a tady stojí celou dobu, vole. On takhle prostě random vytáhne něco, anebo přepne hlas a prostě z ničeho. Taky boštím jako malej. Co to na... Kámo, Senžu, máte vlasy jak runkama, piču, co to kurva je? No jo, ničko. To jsem si nevšiml. No. Já se hrozně ráda zlobím, protože já chci být tu herečkou. A myslím, že za ty dva roky jsem to dobře předvedla. Sakra, i mužka. A dlouho ty jsi mi dokázala, že umíš hrát mnoha rolích. Já bych ti fakt navrhnul, aby Kazma tě natočil speciální celovečerní film, který by možná byl druhý nejsledovanější celé České republiky, aby byl čistě jenom o tobě. Aby se tvoje ego naplnilo takovým způsobem, abys byla spokojená, že jsi něco dokázala. Já jsem nedokázala nic vůči tobě. Nejsem tak slavný jako si ty. Nemlátím svoje přátelé. Ne, ale děti nebo moderátory, ty vole, tak ty jdou hnedka. Nevyhrožuju divákům na policii. Nejsem toxický na internetu tolik jako ty. Tolik. Neohraňuju se právama. Pouze dělám bizár. Špatným způsobem. Mm. Jenom proto, aby se mě někdo všimnul. Proto, aby vzal tu správnou osobu na internetu. Už je to tady, čet, teď která bude mít podobnou krev jako já. Mm. Bude praštěná přiměřeně. No. No. Ale bude mít svoji důstojnost. Jo, mhm. Dělám to jenom proto, abych našel ženu, po který toužím spoustu let. Nedělám to pro děti. Hledám dospělou ženu, která by to se mnou musela bát. Teď přichází jako real aware část, jo? Ženu, se kterou bych mohl založit rodinu. Ženu, se kterou bych mohl žít důstojně. I ženu takovou, která mě inspirovala natolik, aby tuhle tu trapnou část života, kterou teď současně tvořím na internetu, úplně opustil a věnoval se plně rodině. Hledám bohužel, ženu. Bohužel realita je taková, že jakoby málo která žena má zájem o chlapa, který dluží 300 tisíc a není ochotný to řešit, víš, to je bohužel smutná pravda. Která mi otevře své srdce, dá mi naději na opravdový vztah. Hledám ženu, která... Hledá se žena. ...která mě nebude odsuzovat. Aha. Za to, jaký jsem, jak se chovám a ženu, která mě donutí, abych byl opravdu dospělým právo... No to bych chtělo, když tě je skoro 40. ...platným člověkem, který je na úrovni. Právoplatný člověk. Nehledám matku. Tyhle to já hledám, kurva. Která by mě byla vařečkou. Hledám ženu, která bude plnohodnotnou partnerkou do mého života. Aha. Nehledám... Já tam potom někdo napsal, teď já nevím, jestli já nebo Senžovi, kdo tam napsal Dominu a on potom řekne Dominu.
něco takového tam bylo, že? Myslím. Nehledám děti. Hledám dospělou ženu. Ve věku od 30 do 45 let. Budu ji hledat na internetu tak dlouho, dokud ji nenajdu. Až ji najdu. Nebude o mě už vidět ani slyšet. Protože moje budoucí partnerka bude číslo jedna v mém životě. Keče, pokud tady je nějaká slečna, která má špatnou zkušenost s muži a hledá muže, který bude opravdu věnovat 100% své pozornosti a času, šel bych do toho, ozval bych se na Instagram. Bude nejvyšší prioritou. Hodná holčička. Hodná holčička, ne, to je moc submisivní. Hodná mamina se přejmenuje a pak mu napiš. Okay, on chce dominu. Jo, tady holčička je moc submisivní, to ne, to ne. Hodná mamina třeba. Děkuji. Děkuji. Děkuji, a teďka. Let's go, pane Brunslík, to bylo skvělý. Ty máš jaké věkové... To se napne Fortnite, kámo. No to vole, to je konec, no. Ty máš jaké věkové rozpětí? Já nevím, jaký mám věkový rozpětí. 18 až 25 zní docela rozumně, no. 17 až 60, dobře, tak 17 až 60, dobře, no. Tak jo, tak 17 až 60. Hele, víš co, nikdy nevíš, co tě může překvapit, OK? Na obou stranách, ty vole, nedá se svítit. A jdeme dál. Hele, Jendo, teďko sám pro sebe, hluboká. Kámo, tady jsem myslel, že jako prolomil tu čtvrtou zeď a mluví na mě, jako víš, ale on mluvil na sebe. Sleduj. Hele, Jendo, teďko sám pro sebe, hluboko na hlas. Ty doberem nemůžeš být. Mám rád romantiku. Mám rád to. Prostě, to je opravdu, tady to. Celovečerák schizofrenie. To bylo extrém. Já jsem vůbec nechápal, co se děje. On prostě dropne. Hledám ženu. Děkuji. Ahoj, děkuji všem za vaši finanční podporu. On prostě řekne, hledám ženu. Děkuji, zapne Fortnite, přepne hlas na Adélu, zavře Fortnite, začne koukat do kamery, začne mluvit sám k sobě. Prostě, to je neuvěřitelný, to je rollercoaster. Rollercoaster všeho. Ucházky. A vyměnil bych veškerou slávu za to, abych s tou ženou mohl trávit čas. Zdal bych se veškerých sociálních sítí jenom pro ní. Če, to jste doslova vy. To je doslova polovina lidí v chatu po tom, co je 15 odmítne první holka. Zdal bych se všech sociálních sítí jen proto, abych mohl trávit čas s ní. Jenom pro tebe. Nechci toho moc. A chci toho velmi. Nechci toho moc. A chci toho velmi. Jo, souhlasím. Souhlasím. To je. Český Sokrates. Kuj, ty to jen tak prostě zase klik. Hele. Když jsme u té upřímnosti, ukončili. Když jsme u té upřímnosti na internetu, já ten Fortnite rád nemám. Já jsem úplně prdeli. Já jenom si upravím popisek streamu, aby byl odpovídající. Vlastně z ničeho nic, ty vole. Když jsou ty upřímnosti, já ten Fortnite rád nemám. On prakticky RP několik lidí najednou, ne, ale představ si, kdyby prostě on se naučil správně ty podmínky toho 5M roleplay na GTAčku, on by byl nejlepší hráč v tom. Jo, on kdyby nepsal lomeno me au, tak by v tom byl fakt dobrý, ty vole. Vrátím se k původní myšlence dnešního streamu. Je mnoho lidí, kteří si nedokážou najít adekvátní partnerku ke svému věku.
Působí to mnoha faktorům, ale za mě největší problém, který já osobně pocituju, je jistý stud k ženám nebo ostýchavost. Čili víte, o kom mluví teďka? Vlastně de facto každý muž nebo žena se těch... O tobě, no, dostavím se k tomu, jo. On potom tu zprávu, co napsal tý Vixience, ty vole. Já jsem říkal, to je doslova já, když odepíšu nějaký holce na Instagramu. Prostě s ním o randeti s tebou budu snít dál. Takhle nějak vypadají moje konverzace prostě na Instagramu. Kámo, kde... Já jsem včera udělal hroznou chybu. Fakt hroznou chybu. Já, jak jsem dal to storíčko tady s tím, tak mě přišel několik zpráv, přímo jako pozvánky na rande, ale já nikam, chápeš, já nikam nepůjdu. Rozumíš? Já se toho bojím. A teďka, kámo, já jsem tam viděl ty zprávy a říkám, ty vole, co já mám dělat, kurva? Víš, protože já jsem na něco odepsal jako ze srandy, říkám, lululu, dělej si prdel, že jo? A jenom mi napsal, že jako ne, já to jako myslím vážně a já úplně, tam do píči, říkám, je to v prdeli, ty vole, co teď? Snaží prodat co nejlépe, ukázat své přednosti. Real, proto tě mám rád, Honzo, jsi stejná troska jako já. De facto celý život hrajeme takovou jednu velkou hru. Aha, pozor, tady to bude deep. Když už toho partnera máme, tak ta hra skončí a člověk se dostane do stavu šedi, nudy. Aha. Já si myslím, že na začátcí stazích bývá to krásné zamilování, krásné fyziologické i psychické pocity, nové osobnosti, zkoumání druhého člověka, jaký je. Aha. Ale ve velkých případech... Co je teďka pozor, jo? Za chvíli se dostaneme do té jako actually aware části, ve které nevím, jestli si to vymyslel, ale jestli si to nevymyslel, tak to jako moc vtipný nebylo, jo? Tak vás předem varuju, kde jako tady z toho říkat, že hledám ženu, to byla docela prdel, ale potom to už moc prdel není, takže varuju předem. Se ten člověk kvůli tomu druhému odmítá změnit a nezmění. Ta zamilovanost ve vás po nějaký době vyprchá a buď ten vztah přežije a je položen na dobrých základech. Pane Brunzík, moderace. A nebo skončí, protože vy se probudíte z toho pocitu zamilování a najednou zjistíte, že máte před sebou jinou osobu, než kterou jste znali předtím. A teď to přijde. Většinou dochází k šoku a pak je to na hodně velkém kompromisu na obou stranách. Zdali ty dva spolu vydrží. Měl jsem jenom jeden vztah. Jednu dívku. Ahoj, děkuji. Že tak to má stejně dívek, jako jsem měl já. Možná, že tím, že byla starší než já. A teď pozor, teď až už jsi kolik starší, jo? Typuješ třeba, bylo mi 20, jí bylo 26. Píču. A já byl v době ještě své mentální nerozumnosti, tak jsem asi nebyl schopen ten vztah pochopit naplno. Žil jsem iluzi, že mě ta osoba miluje, že mě má ráda, že jsem s ní šťastný, ale tuhle iluzi mi velice brzo vzala. Je to pro mě veliká lekce do života. Ještě několik let poté, co odešla odsud, jsem pro ní brečel, protože já jsem si začal uvědomovat, že jsem přišel o osobu, na který jsem byl závislý, jak v tom srdci, tak i hlavě. Dodnes na ní vzpomínám velice pozitivně, i když měla svý velký mouchy. Bylo mi 21 let, jí bylo 40. Imponovala mě tím, že se tvářila, že se o mě zajímá. Imponovala mě svojí blídností, svým chováním, občas i představama do budoucnosti.
které se nakonec nenaplnily ani z jedné strany, ani z té druhé strany. Bohužel byla závislá na alkoholu, a to velmi. Pustíme si mňuzičku, ole! To má napsané přes chaty pt jako ty zprávy na IG tobě a čte to. Já jsem si to taky myslel. A ono, hele jo, já jako nechci zase křivdit úplně tomu Brunclajzovi ve všem, co říká, protože on reálně jako vypadal dost smutně u toho, ale je fakt, že celá ta věc, co on tam jako vyprávěl, tak zní, jak kdyby si vzal nějakou povídku a poupravil ji přes ChatGPT, fakt to tak zní. Jo, to potom uvidíš, jak on tam dramatizuje některý části, jak si úplně říkáš, kurva, to zní fakt jak nějaká knížka prostě, vole. To zní jak nějaká knížka, jo. Ale hele, možný je všechno, nevím, udějte si názor sami, ale uslyšíte to, jo. Každopádně byl jsem dost překvapený z toho, jak to říkal spatra. No, takže uvidíme. Udělali jsme spolu menší test. Jednoho dne přinesla Zuzka koťátko a chtěla se o něj starat. Na počátku to vypadalo všechno v pohodě. Až na jeden den, který byl klíčový v našem vztahu. Ten den se stalo to, že Zuzka koupila koťátko v umyvadle ve vlažné vodě. Volala jí kamarádka, telefon měla v kuchyni. Koťátko nechala v umyvadle. Povídala si s ní několik minut. Já se jí ptám, kde máš kotě? Koupil mě přeci. No tak jsem se tam vydal a kotě se v tom umyvadle. Pro Zuzanu byl hovor kamarádky důležitější než to kotě. Já jsem říkal Zuzce, Zuzko, proč je pro tebe kamarádka důležitější na hovoru než zvíře, o který se máš starat? Takhle se chceš starat o naše dítě? Že může nastat situace, kdy budeš koupat naše společné dítě, někdo tě zavolá, ty ho tam necháš. V tomhle tom seš velice nezodpovědná osoba. A to je ten klíčový moment, čete, kdy de facto skončil náš vztah po půl rocem, že jsem tý partnerce řekl na rovinu, že mám obavu, že se nedokáže postarat o koťátko. Sama mě úplně rozhodilo to. To byl ten moment, čete. A že se obávám toho, že by se to mohlo stát při výchově našeho dítěte. Ona zareagovala tím způsobem na to, že přestala se mnou komunikovat a během té doby jí někdo klofnul jiný, nějaký klučina. A ten klučina byl zapojený do party, která vykrádala auta. To zprávě zmizelo. No, byl zapojený do party, která vykrádala auta. Byl chycený, skončil ve vazbě a jakmile ta Zuzka se to dozvěděla, tak začala nehorázně pít a ráno jí našli. A když se dělala soudní pit, tak zjistili, že zemřela na selhání jater. Tohleto jsem se dozvěděl od kamaráda, který nás seznamoval až po nějaký další době a to mě složilo. To způsobilo tu věc, že jsem na spoustu let ženám přestal důvěřovat. Začal jsem se jí stranit a začal jsem mít obavu, jestli najdu vhodnou partnerku. Konzultoval jsem to s psychologama i s psychiatrama. A postupně mě to přijde extrémně skriptit, mě taky, ale říkám, hele, já to proto nekomentuju, nekecám do toho, nechávám vás, udějte si názor na to, jaký chcete, jo? Mě to, já tomu nevěřím, ale jako, hele, víš co, stát se může cokoliv a já nechci jako tady z toho si dělat prdel, jo, říkám o to, jako to, že se nějaká typka uchlastala, ty pičo, to mě úplně jedno, mě bylo líto spíš toho kotěte, takže. Po těch několika letech jsem našel odvahu zkusit to znova a proto jsem před pár letama obnovil aktivitu. Je to real, vyprávěl to už před třemi lety,
No, ale to je, já teď si to neberu jako zlé, jo, ale to je takový source trust me, bro, jakoby to mi musíš poslat, kde to říkal, nebo to, jako, to můžeš říct kdokoliv. Ani k síti a začal jsem hledat hodnou adepku za účelem seznámení. Současně je situace... Říkal to 10krát jinak, zní to úplně jinak to story. Vixienko, ty si poslouchal Brunzíkovi story time, když ti bylo někde kolik, 16? Pane bože. Že dané adepky jsou nevhodný buď věkem, nebo názorama. Škoda Mourka. Napsal jste krásný příběh. Teď je to To je tak v kostce čas. Já se fakt omlouvám teďka. Je ta věta tak rozhodila, že to... Sorry. Jeho života k ženám. Psali jste si to na Instagramu, abych vám o tom pověděl. Ženy jsou krásné bytosti, ale velmi tajemné a já jim nerozumím, jako muž. Tento svět je pro mě hodně cizí a sám se ho obávám. Možná, že z tohoto důvodu hodně blbnu na internetu, je to možný. Možná jeden z těch faktorů může být buď hlad, jsem najedenej, anebo horko. Hlad jsem najedenej, nebo horko. A nebo vlastně blbost. Hezká hudba. Bojím se toho, že by daná kandidátka v pozdější době využila náš vztah k tomu, aby mě pomlouvala, jak to vidím na Adele. Bojím se toho, že bych chytil typ ženy, jako je Adela. Že mě bude využívat pro své vlastní promo, pro svá čísla. A pokud by se ten vztah nepovedl, což je velmi pravděpodobný, tak mě bude na sociálních síti pomlouvat a házet špínu. Toho se velice bojím. To je ta velká obava, se který mám strach. Sociální sítě možná jsou krásným místem, ale strašně nebezpečným, pokud se dostanou k lidem, který nemají dobré úmysly. Jsem toho každodenně svědkem, co se tady děje. A je těžké držet nervy na úzdě. A často mám touhu a nutkání řvát prostě určitý... Co mě jako hodně překvapilo, že tam nebylo víc lidí, protože to byl takový bizár 2 hodiny, že jsem čekal, že tam bude třeba 500 a tam jich jako bylo 250 třeba v píku nebo 300. Jsem čekal, že tam fakt bude třeba 500 lidí, tam psá prostě píčoviny, ale ono nic, ty vole. A často mám touhu a nutkání řvát prostě určitým osobám. Uvědomil jsem si... Určitým osobám, ano, zdravíme. Četek je k ničemu. Akorát se mám ty lidi vysmějou a budu za blbečka. Nejsem zlý člověk, jsem spíše nepochopený. Uděláš zuby, zhubneš, nabereš svaly, zaplatíš, co máš a budeš zase frajer. Ne, asi Jirka to tady vymyslel, vole. Jak nic, kurva. Oblíbený terč a zesměšování. Ne, Brunslice je přesně, co říkal Kanye. This generation's closest thing to Einstein. To je přesně Brunslice. Tuhle cestu jsem si vybral, být na internetu dobrovolně. Nikdo mě k tomu nenutil. Český Sokrates. A nenutí. Ale já jsem si tohle digitální prostředí zamiloval natolik, že mám problém z něho odejít. Je to tak silná závislost, že problém ukončit to všechno, když vaše digitální stopa je pomalu na každém kroku, čete. Tak, kolu. No, jasný. Teď ukazuje důkaz, že tam zde jsou mý monitory. A můžete vidět, že není otevřený žádný, kromě toho prohlížeče vzadu, kde běží YouTube, žádný text. Ten suit je prázdný, naprosto prázdný. Jako já. Nebudu se přetvařovat na internetu. Teď to přijde. Od září
Když mě bude na internetu někdo... Teďka villain era. Kdo doslova srát, tak to řeknu na plnou hubu. Kdyby mě měli Twitch zabanovat třeba 10krát. Už nebudu hrát toho hodného Honzíčka, který byl na každýho milý a přívětivý. Stanu se toxic streamer, který se nenechá nic líbit, protože diváci si to přejou. Ale v jádru budu stále hodný člověk. Nestojím tady o prachy od vás. Nestojím o nějaký... To si pamatujte tady tu větu, jo? Tuhle větu si pamatujte, ta je důležitá. Posraný saby. Nestojím o nějaký posraný saby, zmrdí. Nebo vaše čísla. Jdeme tady o to, aby byl tady klid na chatu. A my jsme nějakým způsobem dokázali spolu v rámci možnosti být. Nejsem člověk, který dělá zábavu na požádání. Když nemám dobře... Kámo, ten Tyriši, co tam napsal. Vypadá to, že jediná cesta, jak fungovat v roce 2023 bez banu, vypadá asi takhle. Permanentní subchat s lehkou moderací, totální ignorování plebů v chatu, normální komunikace s diváky a v momentě, kdy je kdokoliv v opozici, tak mu dát hned permu, aby se tohle nestalo. Takový debil. No, řeknu to na rovinu. Když budu šťastný, budete to vědět. Když nebudu šťastný, budete to taky vědět. Já nejsem streamer pro každýho. Nezavděčím se každému. Moje cílovka nejsou dětská 9 až 15 let. Mm-hmm. Já chci mířit na dospělý jedince. Aha. A co vám to líbí nebo ne? Tak, zapiju to. To je něco jako, včera jsem viděl něco podobného, takový jako... Na jedince, který mají v životě už nějakou zkušenost. Aha. Ano, teďko jsem vás možná nasral. Dobře vám tak. Dobře vám tak. Protože málo který streamer to řekne na plnou hubu. Chci zaplatit dluhy a vysekat se z toho. Jo. Děcka mi v tom nepomůžou. Ne, no, musíte vy posílat peníze. Nazdar, Johnny. Handíčku. To jsem já. Johnny. Snad nám někdy na video ukážeš ten krásný vysavač, který jsi si koupil za penízky na, na reakci na moji osobnost. Tady je 18 000 ve své plné kráse. Ano, ale mám ho. Použití přesně nula. Ano. Že se o tu radost podělíš. Abych já mohl mít dobrý pocit, že jsem ti na ně velkou míru přispěl. Na reklamách a schlídnutí. Tak a teď jsem si říkal fajn Brun Slice, tak jsem ho tam začal provokovat. Reakce na tvoji osobnost mi vydělala na 3 takový vysavače, takže díky Honzo. To přeju, dobré. Teď to možná bylo sarkastický. Sarkazmus. Nesnáším to slovo. Chci jenom peníze. Chci přežít této hnusné době. Já nechci peníze. Seru vám na vaše sami. Chci jenom peníze. To je stejně jako nechci toho moc, ale chci toho velmi. Ale děcko mi na nájem nevydělají. Nalijme si šálek horké kávy. Řekneme si to na rovinu. Děláme to všichni pro prachy. Kdyby... Hajzlere, tu špínu, co máš doma, nevyčistíš ničím. Špinavče mi napsal Jirka. Koukou. Dostal peníze z reakce. Tak bych si koupil nový mobil, ale oficiálně musím říct, poslal bych to věřitelům. Tak bych je nedostal na svůj účet, ale poslal bych je na účet insolvenčního správce. Přímo. Protože já ty prachy nechci mít na svým účtu. Chci, ale nemůžu. A ty si pre peniaze, já jsem myslel, že pre radost. Já to dělám čest, dobrý vůle. Já peníze nepotřebuju. Ty mikrofony jste chtěli vy, abyste mě rozuměli. Jo, to vy za to můžete. Já jsem ho k životu nepotřeboval. Mhm.
Já nic, čete. A nejhorší je to, že já jsem tam musel psát hrozně slušně, protože tam byl ten korzár. Já jsem se bál, že mi dá ban za nějaký splovo, tak jsem musel říkat trubko. Bych mu řekl něco jako vymrdanej pytlehoven nebo něco takového, ale musel jsem psát trubko, vole, protože jinak bych dostal timeout zase a nemohl bych mluvit, kurva. Vidíš, sežu, držu mu ty spermolte. Nic se to... Teďka myslím, že zmizí zpráva. Takže na něj reakci dělat nebudu. Nevím, jestli to dostal tady ten ban nebo až potom. Ale on třeba to prosí. Bude reakce. Ale nebude to hezká reakce. Budu tam sprostej, drzej a budu mít červený dolar. Ne žlutej, červený. Červený dolar. Protože takhle mě... To tam jako dropne asi N-wordy, tak nevím, co tam chce říct. Diváci chtějí vidět. Takhle mě chtějí sledovat. Takhle mě chtějí sdílet. Uh-huh. Nemůžu udělat reakci klidnou a míru, protože to sledovat nebudou. Necítím vůči tobě zář, Honzo, už. To už. Jsem utopil ve Vltavě. tohle nevím, co znamenalo, vole, nevím, jestli to chci vědět. Tak jsem tam taky včera nechal. Veškerou zlobu. Došel jsem k názoru, že pro mě výhodnější spolupracovat a být k tobě milej, než jít proti tobě a týmu publiku. To by asi bylo dobrý, jo. Děkuju chatu za vaše poznámky. Je možné, že některé si vemu srdci. A je možné, že taky ne. A některé nepřijmu. Protože já nedokážu přijímat kritiku od lidí, akceptovat ji a aplikovat ji do svého života. To je moje velké mínus. Nedokážu přijmout kritiku od lidí. Je vidět, že ten vzor je a moji hejtři to velice dobře ví. Koukej, jo, a to jsem napsal. Honzo, doufám, že to s tou reakcí myslíš vážně. Mě tvoje argumenty neironicky zajímají a rád si je poslechnu. A teď sleduj, co řekne. Já ti tam nebudu dávat argumenty. V tomhle jsem slabý. Pouze ti řeknu svůj názor, který možná nebude dávat hlavu a patu. Nevím, kámo, nevím prostě, nevím. Nevím. Prostě to vzdal ještě, než začal nahrávat, ty vole. Když se teďko zpětně podívá na pana Grindera, možná, že když je občas toxický, tak to má i své kouzlo. Možná, že díky tomu prorazil. Kdo ví. Mě ta toxicita doslova příčí, ale nemám na výběr, než ji zařadit do svého programu a zklamat některé typy diváků, o kterých doufám, že existují, jsou reální, že jim bude z toho smutno. Ale je to prostě reálný život. Tohle je život a nic víc už nebude. Co nás čeká v září? Zkouším se svým nejlepším kamarádem, který je ještě větší a za který mám hlubší vztah než s Dragunem. Dragunem. Ahoj, děkuju všem za vaši finanční... tohoto vysílacího programu. Pochopil jsem, že early streamy byly sice sledovaný, ale nenaplnilo to moje očekávání jako tvůrce. Už chápu, proč většina reakčí kanálu točí doma ve své bublině, ve které se cítí komfortně a pohodlně. Už to velice chápu. Já si přeju ženu, která bude lehce drzá, ale bude mě mít ráda. Dále by měla mít modul na vaření. A... modul. Já bych mít modul na vaření. Lehkou ironii, ale přitom dokázala v klidu komunikovat a trpělivě vysvětlovat. Dále bych si jako příslušenci psal tolerující tchýněm a tchána. No. Přidejte mi tam prosím ještě touhu po dítěti a mateřské city. Modul na vaření můj takový obchod neexistuje na internetu.
No, to asi, ne, no. Já si osobně myslím, že už mám biologický věk, abych se stal plnohodnotným otcem. No jo, no, už tak 15 let. A splnil svojí mámě přání být babičkou. Moje máma, který jsem nadával, jaké to rakle, nebo co jí to říkal. Teď je otázka. Jestli bude lov úspěšný, anebo ne. Kámo, on by prostě, on říká, že potřebuje ten modul na vaření, on by opravdu potřeboval prostě, to tady někdo z vás psal, by opravdu potřeboval prostě žít v roce 2049, prostě Blade Runner, Interlinked. Jinak já si to dokážu představit, jako jak on by našel tu ženskou. Opravdu. Mý matce se povedlo, když si mě brala děcáku jako úplně cizího člověka. Pane bože, jako žena jsem okouzená jeho osobností. Už se nemůžu dočkat, až tě bude zvát na rande do jeho pokojičku na ubytovně. No jo, vám z Brna, vám stačí málo, ty vole. Vychovat podle svých nejlepších představ. Co to řík si? No ok, to přidám, to je v pohodě. A možností dobrýho člověka, i když má své chyby. Bude dělat nábor na vhodnou ženu? Co je Bob, když se hlásit? Sice nejsme kontaktu na denní bázni, ale co? Očekávám, že jednoho dne se to zlomí a začneme. Já nesplňuji jeho podmínky, no on sice říká, že chce ženu ve věku 30 až 45, ale potom bude psát Vixience, který je 19, jo, takže jakoby... Můžeme se opět spolu bavit normálně. Přál bych si, aby moje matka jednou mě aspoň kousíček podpořila v tom, čeho chci dosáhnout. A až si najdu přítelkyni, nebude první věta: Honzo, ta se mi nelíbí. Musí taky pochopit, že mám svůj život a nemůžu se jí ve všem podřizovat podle jejich představ a podle jejich přání. Já myslím, že už byla potrestaná dost. A že už je na čas se konečně... Něco jsem chtěl říct tomu Brunsíkovi. Z toho digitálního světa, ve kterým teďko jsme... Jít ven... Mě jsi chtěl? Ne. Do reality. A nebýt jenom zavřený na jednom místě. Je na čase jít ven. Kámo, to říká člověk, který doslova poslední půl rok streamoval jenom venku. K reálným osobám, k dospělým... A nebýt jenom závisí na pseudofanouškách, který člověk prakticky nezná. Který jsou schovaný za nějakýma nikama a nějakou anonymní fotkou. Brunsík je na jednu stranu stále, je na jednu stranu fakt chudák. Není chudák. Není chudák. Čet, hele, nakoukejte si všechno, co já tady pouštím vždycky, není to chudák. Všechno z toho jsou vlastní svobodný rozhodnutí. Vždycky, když má možnost něco udělat, tak vždycky udělá to špatný rozhodnutí. To je celý. Jo, není to chudák. Pojď se na to dívat celý. Ne, ono už to potom je docela nudný. A ještě čekám, ještě tam je jedna docela dobrá část, ale potom to zavřem. Díky za monolog. Děkuji. Jdeme za 50 korun. Jiri 1893 daroval 50 českých korun, pane Brunclík, můžete říct tomu vašemu skurvenému spermohltovi, co má ten meč a té nedává bany nebo s tím mečem Buštovi. A teď sleduj, tady Jiří, děláš ten content dobře a koukej, jak zmizí, hele. Spíš mi vyhodíme tebe za tvoje slovní průjem, který si tam teďko hodil. Supermu. Prostě to bylo skvělý. Exekutor konečně bude mít co žrát. To mě úplně zničilo tady z toho, když jsem byl na Discordu, ty vole. To poslal Senžiu, no on Senžiu kvůli němu dostal 10 minut bán, jak se tam s ním hádal. Tak říká, počkej ty zmrde, tak napsal donate za jeho jméno a napsal mu, že tomu spermoltovi moderátorovi dá bán, nebo mu vole mečem rozseknu něco Burstovi, nebo to a Brunslej se nasral a dal mu fakt bán. Jsem to říkal, minimálně tak 30 let, do těch 45 let. Možná, že to bude holka samotářka, možná, že to bude osobnost, která si taky nevěří, protože já na zdravou, sebědomou ženu nemám. GG, teď je na čase se konečně politovat, to je ono.
Nemám jí teďko co nabídnout, aby byla šťastná. Můžu pouze investovat svůj čas do ní. Nějaké myšlenky, nějaký sny. Ale rozhodně ji nebudu ani nemůžu zahrnovat finančníma dárečkama a podobnýma hovadinama. Není důvod pláči ani k radosti. K radosti určitě. Život je pes. Občas to štěkání mi nejde. Ale stále žiju a ještě mě nezavřeli. Blud si myslí, že je Kazma. Nejsem projektem Kazmy. Kazmu jsem naživo neviděl. Ani neuvidím. GG. Protože já jsem malej, bezvýznamný tvůrce. A přitom jede celá Česká republika. Pak se nám vysněje, jak nás krásně podvést. Já už jsem dávno jeho smluvní podmínky porušil, takže jsem dávno ze hry vyřazený. GG. A víte co? Mě je to uprdele. Je to uprdele. Stejně už mají někoho vybranýho, pravděpodobně. Ne, asi. Celý je to podvod stejně. Jste borec. V čem jsem borec? Konkrétně. Proč si to myslíš? Já to nechápu, toho Trezoru Kazmy prostě prší a ti lidi stojí ve frontě. Mejchare, víš, ona ta lidská vůle za nulovou práci mít i jednakou miliardě minimální šanci na to změnit svůj mizerný život tím, že, vole, půjdeš zadat pár čísliček, tak jako ta vůle je neuvěřitelná u těch lidí, víš? Jako ty z té to nikdo neotevře, To je docela chytrý mejchare, ty vole, občas. Vzor? Možná. Neznám dokonalýho člověka. Ani pan Kazma není dokonalej. Ukázal nám to ve svém filmu a jistě určitě věřím, že události a věci filmu se nestaly a jsou zcela smyšleny. Tomu tak budu věřit. Buďte sami sebou. Nekopírujte ostatní tvůrce, chování. To je teďka call out na mě, jakože kopíru obsah. Nebo myšlenkama, mějte svoje vlastní představy a myšlenky. Jděte si svoji cestou. Nesnažte se být stejný jako jiní tvůrci. Makejte na sobě. To je pro každého člověka potřeba, aby to nevzdal. I když jde proti zděm, proti hejtru. Ale tady hejtru. V podstatě udělal proslov Kazma, jo, já udělal Kazma proslov, já ještě kousek proklikám, jestli tam něco, já myslím, že pak už to bylo docela na hovno. Pak tam bylo to s tou Vixienkou, ale to nevím, v jakém čase bylo, to mě pobavilo, jak jí tam dropnul, prostě chtěl jsem s tebou chodit, ale rozmyslel jsem si to. Já jsem původně chtěl s tebou chodit. Jo, já jsem to našel, nice. Ale už jsem si to rozmyslel dávno. Byla by to veliká chyba. Hodně velká chyba. Proč se mě snažíte ponížit? Když to vy posíláte hlasovky mě, já hlasovky posílám málo kdy. Říkal jste i blbosti, jako že si chcete aspoň jednou v životě, že si mě chcete aspoň jednou v životě pohladit. A o nabotování Twitche ani nemluvě. Naštěstí mi moji kamarádi domluvili, že to nemá smysl. Za to mi moc děkuju. A jo, shoutout Dragunov. Můj G. Že mě domluvili v tom, abych nechodil za žádnou holku z internetu. Jenom ty, který poznám reálným světě a který nemají profily na sociálních sítích. No a potom tady na konci chtěla poslat ty důkazy, jo, který vám ukážu. O tématu už nemám co říct. No a ty tam nějak právě napsala to, že tam pošle ty. Tak, a kde jsou ty chaty a tak? Tady vnucoval to, že jí nechá nabotovat účet, jo. 200 diváků na hodinu stačí, já nechci, měl jsem i 1200 lidí, bohužel vše fake. Já nechci, proč byste mi to dělal? Problémy. A jestli se někdo myslí, že získá Twitch partnera díky tomu, že mu koupí fejkový sledující a podobně, tak asi ne, protože i na tohle Twitch se dívá, co je real a co není. A jinak, tisícovka za pár minut, to je nic. Já jsem viděl malýho streamera, který vlítl se 100 000 během 15 minut.
No a druhý den měl permu. Jako neříkám to, že bych tě chtěl zastrašovat. Akorát jenom upozorním, že to hrozně rádi lidi dělají, aby tě zničili. Jak... Ale nemusí se ti to stát. Může se stát, že získáš jejich respekt a budou se k tobě chovat hezky. Přál bych si to. Ale spíš se ti tam budou chovat jako prasata. To je jenom tak, abych ti to jako řekl. Už jsem nějaký ten měsíc na Twitchi a každý den si říkám, že už jsem to dávno nezapíchnul všechno. Asi tak. Omlouvám se, jestli jsem ti kvůli tomu zhořknul. Ale já se netvrdím, že jsi to udělala ty. Já jsem jenom říkal, že ti někdo botuje cíleně, aby si dostala permu, aby tě z té sociální sítě vyškrtli. A taky tím kazí analýzy, jako. Dá se to docela poznat i podle toho, jak píšou, ale boti to umí taky. Dneska se dá bohužel nafikovat všechno. A to je právě smutný. Podívej se na Shopa Adel. Ta vylítla stříla má jen kvůli tomu, že je cringe. Každý ji chválí, jaká je úžasná a ve skutečnosti by ji nejradši každý nakopal do zadnice. Já jsem jí napsal upřímně názor, co si o ní myslím a ona mě zabanovala. Jenom proto, že jsem jí nepsal, že je úžasná dáma. Jo, čes, vzpomeňte si na tyhle hlasovky, až mi zase jdou nepsal. Mě je toho Bruncíka líto, ty seš na něj nějakej zlej. Ty seš na něj nějakej zlej. Tak jsem zase odmítnut. Okej, kámo, to jsem doslova já. To jsem doslova já v DMs na Instagramu. Já jsem doslova stejný. I am him, doslova jsem Brunclík. S ním o randeti s tebou. Ano. Jdu snít dále. Pustíme si mňuzičku, ole! Tady mi něco nehraje, je diabetik, ale pije ve velkém sladké věci a k tomu dár z plazmy, kos diabetici nemohou dělat. Hele, tam, to je jedna z mála věcí, která nehraje, jo? To jako, sníme o tom, co nás baví. Sníme o životě, který bychom chtěli mít. Chtěl bych být tvým sluncem, co tě zahře a rozzáří, ale ty se mě bojíš a odmítáš můj dotek. No já nevím, jako já bych teda rozhodně si nenechala poradit, jak mi nějakýma debilama... Pardon. Okej, okay, počkej, já tam si dají... Přiznávám se, stal jsem se hejtrem. A budu vždycky tvrdit, že ta dáma se na streamech, na TikToku chová nevhodně vůči mladistvým a nezletilým. A neměli by si z ní brát cykla. Jsou to debilové, když jí hází na TikToku mince, aby se před ní ukázali. A ten způsob, jak si ty mince ona vydupává, je strašný. Můžeš si to všechno najít, jako na... Instagramu je spoustu důkazů o ní, jak, co je vlastně zač. Tak tady se optali na ty nabotovaný followery. Aby mě lidi přestali sledovat. Už netoužím po penězích. Přestanou, když jim nebudu dávat cringe. Nejsem jediný uživatel. Mezi tím postupně zjistí, že jsem ze scény odešel. Jsem to rozposlal na moji obranu, protože co mě říkal, bylo přes čáru. No, to chápu. Budu vám v tomto věřit, nepřeji si pokračovat v další konverzaci. Děkuji. Děkuji, to mi stačí. Zdravím a přeji klidný večer. Potřebujete něco? Jen jsem chtěl zdvořilým způsobem popřát hezký večer. To je přijde docela vtipné, když neustále na streamu se ze mě snažíte, se mě snažíte ponížit a dělat ze mě blbce. Zobrazeno. Tak jsme si přečetli o Brunslajzovi, aby by někdo zase potom říkal, že jsem na něj zbytečně zlej, nebo tak. Jo, viděli jste, co jste viděli. Já nevím, Brunslík je čurák, ale ukazovat DMs mi přijde zlé. Hele, ty DM jsem ukazoval kvůli tomu, že on jí osočoval a obviňoval a mlel o ní úplný píčoviny, takže to je v podstatě jako obhajoba. Jo, to je celý. Je tam vlastně vidíš, jakoby, jak on kecá v těch věcí. A tak to jsme viděli i v tom rozhovoru, když jsme se koukali na ten rozhovor s tím týpečkem, jak si udělal ten secret rozhovor, tak tam taky prostě, že on se snaží působit jako jak hrozně je vděčný a já nevím co a potom říká, sežrali mi to i s navijákem, tupci, že jo a... No,
Takže tak, no. Hele, to bylo včera, prostě bizár jak svině Brunslice, jo, ty vole, včera jsem měl jako double trouble doslova, jsem měl nejdřív Adélu, potom Brunslíka. Věřím tomu, že to bude ještě brzo pokračovat stejně, to byl extrémek, no. A tak to je asi, hele, tady jste asi všechno zajímavé, co tam bylo, jinak tam potom něco mrmlalo, to už mě moc nebavilo, ale ten začátek byl nejvíc vtipnej, to jsem jako se zjistil smích, jak tam měnil ty hlasy, to jsem nechápal, co se děje, vole. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!